Tak čau, dneska jsme tady udělali nejlepší drink. Voda, kus šlehačky, kus perníku a sůl. Cukr a sůl. Bráško, to bude úplně hnusný. Jdeme ochutnávat. Tak dáme si kamenušky o to, kdo to vypije. 3, 2, 1, teď. Kamenušky, papír, teď. Yes, ty píčo, on to bude pít. To je debil. No, a pí, vole. A pí. Kolik vole do prdele? Kousek. Lok třeba. 2, 3, 3 loky. 3 děláš si prdele. Dělej 3 loky. Tak to si koko. Dělej. Týpek to bude přebyl. Jaká je tvoje reakce?